猫不理。Které budou krásně na jaro a tyhle tři, které se mi složily. Mám tady ještě nachystané kvasnice, párečky, brouky. Pracovně, já jsem vám chtěla ukázat tyhle Ahoj, všechny vás zdravím u dnešního vlogu. Začínáme tady na Brněnské přehradě. Konečně jsme se sem dostali. Není tu sníh, i když je trošku pod mrakem, ale přece jen jsme vyrazili. Je mi teda zima. Nevím, jestli udělám nějaké dostatečné množství záběru, protože mi mrzne docela ruka, v které držím gimbal, ale je, teď se musím dívat pod sebe. Jdu přes led. Dokonce je tady docela dost lidí, to mě i překvapilo, poměrně dost jich tady krmí kachničky a my si jdeme užít vycházku. To na první pohled vypadá tak jako neutěšeně, ale mě na tom strašně moc baví, že vlastně se můžu dívat na věci, které běžně jsou pod vodou a já si je takhle můžu zblízka prohlídnout. Takže si to moc užívám. I když je ledový vítr, ale to dáme. Já jsem se rozhodla nakonec tady udělat takový menší komentář. My vlastně jdeme místy, kde je běžně voda, takže my vidíme vlastně třeba tady tu chatu normálně ze souše, ale jindy to nejde, je vidět pouze z lodi. Tady je nástupní molo na parník. Opravdu ta hladina je velmi nízko a běžně tady bývá voda. Několikrát vám ještě ukážu, kam až vlastně dosahuje voda, ale ono je to dobře vidět. Tam, kde je tráva, tak je jasný, že prostě voda není a tam, kde tráva není, tak tam je běžně voda.
Tak, máme co pít, takže může začít den. Na oběd chci udělat špagety. Nebo tady je linguine, ale já si nejsem úplně jistá, jestli jsou to opravdu takový typ. Je, jsou. Jinak už mám předpis na nové brýle a už se docela těším, až je budu mít, protože se to trošičku zlepší. I když na druhou stranu musím říct, že se mi zase za ty roky, opravdu dlouhý roky, co jsem si nenechala dělat nový brýle, co jsem neměnila brýle, tak se mi to zase tak strašně nezhoršilo, jenom se to posunulo o jednu dioptrii, takže to není zase tak úplně hrozný. Bála jsem se, že to bude daleko horší. Tak udělám teda obyčejný, ale to jenom tak na okraj, že budu mít něco nového, co mě opravdu bude stát půl domu. Udělám tyhle ty linguine, tyhle ty placatý špagety, jestli to tak můžu říct. Znalci italských těstovin mě omluví. Já je mám moc ráda. A udělám k tomu úplně obyčejnou omáčku, rajčatovou, dám tam trošku cibulky, česnek, rajčátka. Podívám se, jestli máme čerstvá rajčátka, vůbec nevím. Když tak bych použila zavařená, už to nechám, nedej mi to zpátky. Když tak bych použila zavařená v plechovce, jdu se na to podívat. Jinak ještě tak mimochodem, už jsem se těšila, že si budu lakovat nehty, ale mám ty ruce tentokrát strašně přesušené. Já trošičku podezřívám změnu dezinfekce, že máme v práci teda, to se samozřejmě musí obměňovat ty dezinfekce a podezřívám trošku jednu z těch dezinfekcí na ruce, že mě ty ruce strašně dráždí, takže já se teďka snažím teda nějakým způsobem dokupy, snad to bude v pohodě. Tak vodu intenzivně osolím, jinak, tak jak jsem vám ukazovala kolem Vánoc, s touhle lžičkou jsem vůbec neuspěla, Vítek intenzivně protestoval, že je strašně maličká, taková krásná, no tak tam máme zase zpátky a ještě větší, než jsme měli, to jsem si teda pomohla. Tak ještě a dám vařit vodu a mezi tím si nachystám zeleninu na omáčku. Ještě tady mám kousek porku, tak ho tam taky dám. Tak a ty rajčata, pokud by to nestačilo, tak přidám ta zavařená, ale ono to možná bude stačit. Tak jdu to teďka celý očistit. Tak do kastrůlku dám pěkně olej na osmažení cibulky. Tak dám jednu cibuli, pak mám ty rajčata. Všechno nasekám, nakrájím, jen tu mrkev nastrouhám, aby se tam tak jako rozvařila. Já mám ráda tady tu kořenovou zeleninu v té jednoduché omáčce na těstoviny. Ona je samozřejmě sladká, takže pokud to nechcete mít takhle sladké pomrkví, je možné tam dát trošičku petržele, případně celeru. Tady tou obměnou různýma zeleninama, vlastně toho rajčato, cibulo, česnekového základu, vlastně tím, že tam přidám různou tu zeleninu, pórek, mrkev, celer, petržel, nevím, podle toho, co mám zrovna doma, opravdu to řídím tím, co mám doma, tak se vlastně ta omáčka velmi snadno obměňuje a pokaždé to chutná maličko jinak. Tak musela jsem přidat olej, měla jsem ho tam málo. Pozadí asi slyšíte mňoukat políka, já nevím, jak moc dobře to ten telefon nasnímá na tu dálku, protože já jsem v kuchyni a on je v obýváku. Někdy to slyšet je, někdy ne. Tak zeleninku jsem osolila, opepřila, přidala jsem tam nějaké sušené bylinky, oregán a tymiáno, čerstvého zrovna nic doma nemám. No a teď to budu pěkně dusit. Kdyby tam bylo moc málo vody, tak bych vodu trošičku přilila, ale velmi opatrně, aby to bylo co nejvíc zeleninové, aby to nebylo vodnaté.
Ona teda tady jede pračka, ale slyšíte Políka mňoukat? Tak když jsem se Políkovi chtěla přiblížit blíž tím telefonem, tak mňoukat přestal, do toho ještě jede pračka, takže asi ho neuslyšíte, jak mňouká. Ale já mám s Políkem video, kde je krásně natočené, jak mňouká. Když tak, já vám ho dám tady dolů po toto video do popisku, abyste se mohli na to podívat. Tak, těstoviny už se mi vaří, omáčka taky, no a tak jenom umeju nádobí a budu čekat, než to bude hotové. Dneska máme chodbu v domě, přišla na nás řada, já se přiznám, že to úplně nesnáším, z duše to nesnáším, ale udělat se to prostě musí. Takže já udělám těstoviny, nastrouhám si parmezán, nebo si ho aspoň nachystám, možná si ho jenom nachystám, no a pofrčím na tu chodbu, ať ho mám hotovo, ať prostě tu nepříjemnou povinnost mám už za sebou. Tak já jdu teda na to, no, naleju tam Sidolux, ještě, že to jde docela dobře od ruky. Samozřejmě, že na vytírání společné chodby mám jiný takový obyčejný mop, tím nevytírám byt, to je jasný. Jdu na to. Chodba vytřená, zelenina prakticky uvařená, ono to není moc vyjet, počkejte, já to ještě zvednu, tak. Teď se ještě musí vyvařit voda, je to hodně vodnaté. Těstoviny taky uvařené, jdu nastrouhat sýr, no a jdeme za chvilečku papát, já mám hlad, hlad jak vlk. Tak a sýr nemám parmezán, ale pecorino, pecorino já miluju, miluju, dám si hodně. Zdravím vás zase po pár dnech, představuji vám našeho nového uklízecího robota. Bohužel ten starý už dosloužil. My jsme se pokoušeli u toho starého vysavače vyměnit baterii, ale to už prostě nezabralo, takže máme nového. Je to vysavač značky Romba, ale netuším, která je to řada. Já se zkusím podívat do návodu, ať vám to řeknu úplně přesně. Podala jsem si návod k obsluze a je tady robot Romba a to i5 pravděpodobně bude řada. Robotické vysavače se samozřejmě zdokonalují, tenhle už má daleko jednodušší čištění a má také gumové kartáčky, takže dobře sbírá kočičí chlupy a zatím jsem s ním spokojená. Dá se nastavit, do které místnosti si zajede a víc nám ukáže čas. Jsem teda smutná moc, že už nemáme ten starý, já jsem na něho byla zvyklá a byla jsem s ním také velmi spokojená. A já už si teda nedovedu vůbec představit fungování bez toho robotického vysavače. Pro mě je to opravdu na úrovni pračky nebo lednice. Pokusím se do konce tohoto týdne nebo následujícího týdne tento vlog nějakým způsobem uzavřít. Poslední dobou se mi opravdu nedaří točit nějaké další vstupy. Jsem ráda, když nastříhám nějak ty shorts videa a aspoň to vydám, ale snad to bude lepší. Mám opravdu poměrně hodně práce poslední dobou. Snažím se poskládat různé doklady, papíry a to je něco na mě. Já opravdu v tom plavu, snažím se to nějakým způsobem rozstřídit. Teď jsem vám chtěla ukázat, co jsem si stihla koupit v minulý víkend. Já jsem chtěla tuhle, já se dívám teďka, že to vlastně ukazuje trošičku jinou barvu, než to má v reálu, ale to nevadí, ono to dělá světlo, které na to dopadá, ten povrch je lesklý, takže ono to trošku zkresluje. Ve skutečnosti ta vesta není tak lesklá a je trošičku tmavší.
Tak, ale přece jenom díky těm odleskům to prostě zkresluje barvu. Já jsem si chtěla koupit tuto vestu, chtěla jsem dlouhou, prošívanou zimní, nebo spíše podzimní a jarní vestu, která by měla kapuci. Minulý týden se můj muž obětoval a chodil se mnou po obchodech, protože potřebuju někoho, kdo je schopen mi okamžitě říct, že mi to nesluší a že v tom vypadám hrozně. A to v tomhle opravdu věřím pouze svému muži a svým dcerám. Vybírali jsme teda tu vestu a jako ne, že by neměli vesty, ale mě to vůbec nesedělo, buď to byly krátké, nebo jsem v tom vypadala, můj muž to nazval, že vypadám jak zmrzlina nebo lízátko, že to vypadalo hrozně. Tohle jsem opět koupila v Ulla Popken, to byla jediná vesta, která opravdu vypadala krásně, má skvělou barvu pro mě. Všechny ty zipy jsou parádní, má to krásnou kapuci nadýchanou. Střížené je to tak, že v tom opravdu člověk vypadá jak v pěkné vestě, ne jak nasoukanej, jak housenka v nějakém obalu, takže tohle to je skvělý. Tím nemyslím, že by v obchodech nebyly dostatečně velké velikosti pro mě, ale prostě střihově to vypadá na člověku příšerně, prostě příšerně. Takže tahle ta je úplně skvělá, ona je dole trošičku rozšířená, má krásné kapsy, hluboké, na zip, ty zipy jdou perfektně, na boku se dá krásně rozepnout. Opravdu to zpracování je moc pěkné. Stažení kapuce, včera už jsem si ji brala právě na tu akci, ze které jsem vám dala pár záběrů. Je to tato značka, výrobce má tuto značku. Absolutně se nepokouším to přečíst, protože vůbec netuším, jak se to správně čte. A je lehoučka, má nějakou nepromokavou úpravu, neprofoukne, takže jsem s ní spokojená. Takže to bychom měli vestu. Tu oddělám. Dále jsem vám chtěla ukázat, jaké osvěžovače textilí poslední dobou velmi ráda používám. Používám je především na křesla, na lůžkoviny, na přehozy a tak dále, aby ta místnost byla taková provoněná. Jako když máte úplně čerstvě vyprané a naškrobené prádlo, já velmi ráda používám tyto osvěžovače, které jsem koupila ve Spencerovi. Netuším, jestli je ještě pořád prodávají, já je mám poměrně dlouhou dobu, protože samozřejmě nestříkám je každý den, jen podle potřeby a dávám přednost určitě této magnólii. Ale levandule taky vůbec není špatná, potom to připomíná škrobenku. No a když už jsme v ložnici, tak vám ukážu moje květinky, které jsou opravdu zanedbané. To už jsem vám v některém vlogu říkala. Prostě jsem na ně neměla čas, pořád jsem řešila úplně jiné věci a kytky šly stranou. Nicméně jedna mi pokvete a ta druhá taky. Letos opravdu si dám záležet na tom, aby ty kytky trošku vypadaly líp. Tady jsme si koupili takovou opičku závěsnou a snad opravdu letošní sezóna bude pro ty moje kytičky příznivá a budu se o ně více starat. Fialky, ty jsou v pohodě, tady jenom odtrhám odkvetlé květy. Fialky mi letos teda kvetly úplně nádherně. Teďka zrovna jsou ve fázi, že odkvítají, já to zatím neumím, aby mi kvetly celoročně, neustále. No a myslím si, že zase pokvetou za chvilečku, ty vypadají jako, že jsou ve velmi dobrém stavu. Kytičky ještě teda půjdu zalít. Zalívala jsem je včera, ale už jsou zase suché. Tady mám koupené nové laky na nechty, za mnou tam rachtá Vítek, on chystá pomazánku, říkal, že má ukrutný hlad. Já opravdu jsem od rána ještě nestihla takřka nic, jenom jsem se babrala v těch papírech, jsem kvůli tomu strašně vztekla. Koupila jsem tyto dva laky, které budou krásně na jaro a tyhle tři, které si myslím, že budou takové hezké lentilkové na léto. No a když už jsme v ukazování všech možných blbostí, kterým je přibyly do domácnosti a ubyly v peněžence, tak mám konečně nové brýle. Musím vám říct, že teda nevidět pěkně leze do peněz, jo? Nejenom kontaktní čočky, ale ty brýle, protože já mám hodně dioptrií. Já mám nablízko, vidíte to? To je jak opravdu jak lupy. Já mám nablízko 5¾ a 6¼ a na dálku mám 4 a 4,5. Myslím si, že v rámci možností, já nejsem moc brýlový typ, mě to prostě, nemám na to obličej moc, ale v rámci možností si myslím, že jsem si vybrala dobře, kupovala jsem je v Grand Optical. Slečny byly velice ochotné, to prostředí je tam přívětivé,
Takže brýle vypadají taky hezky a opravdu, když si vezmete, že tam je 6 dioptrií, tak jsou krásně tenoučky, vidíte? Krásná práce, opravdu naleštěné všechno. Takže skvělý, s tím jsem zatím teda doufám, že to tak i zůstane nadále, jsem s tím velmi, velmi spokojená, i když ta částka opravdu byla brutální, brutální. A pevně věřím, že dnes se mi podaří natočit spotřebováno, protože podívejte se, jak se mi to tady nahromadilo. To všechno jsou odpadky, ke kterým vám chci něco říct a jako opravdu mám pocit, že mě to sežere. Takže doufám, že dneska už to všechno natočím a půjde to z domu. Za chvilečku budeme zase upravovat předsíň, nebo lépe řečeno, bude to samozřejmě dělat Vítek. Já mu jenom něco maličko přidržím nebo ukážu. Koupili jsme, kde jsme to kupovali, prosím tě, ty košíčky? Takže koupili jsme tyhle dva jednoduché košíčky. Umístíme je sem pod zrcadlo, tam mě vidíte v domácím tričku. A dáme je vedle sebe, mně se to jako asi nejvíc líbilo. Potom už tu máme taky věšáček, máme tu další věšáček se železnou lžící na obouvání. A potom jsme si nechali u kováře udělat tento věšák. Musím říct, že zatím se mi to moc líbí, musí to teda uchytit Vítek, je to docela těžké, ale myslím si, že to bude opravdu pěkný. Tady mi visí vypraná výbava na společenské příležitosti. Já jsem nutně potřebovala dokoupit oblečení, které bych mohla obléct v případě, že potřebujete být jako spíše formálně oblečení, to znamená na pohřby, na společenské události, do divadla a podobně. A chtěla jsem si koupit ne nějaký výstřelek, ale něco, co chvilečku vydrží, co nevyjde jen tak z módy. Všechno to mám vyprané. Tady ty kalhoty už normálně nosím do divadla. Já jsem se rozhodla, že prostě půjdu do kalhot, i když miluju šaty, ale k šatu musíte mít všechno zkombinované, zkompletované, musíte k tomu mít vhodné punčocháče, boty, kabát a tak dále, takže prostě pro mě aspoň prozatím bylo nejjednodušší pořídit si kalhoty. Ty jsem kupovala v Ulla Popken, opět prostě nejlíp mi seděly, vypadá to nejlíp. Potom jsem si koupila předevčírem, tuším, v Peek & Cloppenburg konečně tento svetřík, který nevypadá úplně volnočasově, takže ku příkladu na pohřeb by se hodil. On nemá légu, nemá zapínání, je z takového droboučkého úpletu, já to ještě budu muset přežehlit, ať to trošku vypadá. Takže je to něco, vypadá to jako něco mezi svetrem a sakem. Sako jsem si zatím nekoupila, prostě buď bych si ho musela nechat ušít, nebo snad budu mít časem štěstí a na nějaké hezké, které mi opravdu bude sedět, na nějaké takové natrefím časem. Já opravdu se nepouštím do žádných výstřelků, co se týče barvy, aby to bylo prostě vhodné, i když je to fádní, chápu, ale prostě pro mě je to nejjednodušší. Potom jsem koupila ve slevě tyhle šaty, ty opravdu nestály moc, já mám pocit, že snad stály 400 korun. To je viskóza, kupovala jsem je v Lindexu. Tyhle šaty jsou nad kolena, je to takový úprava krep, jestli to říkám správně, když tak švadleny prosím nebo znalci prominou, ale myslím si, že to je úprava krep, takže se nebudou mačkat a myslím si, že taky nevyjdou jen tak z módy. Jestli budu mít čas, tak bych vám někdy příště třeba v tom udělala v uvozovkách modní přehlídku, abyste viděli, jak to vypadá jako přímo na mě. A potom, s čím jsem taky moc spokojená, tak jsem koupila tuhle halenku. Ona je v reálu trošku tmavší, zase to hodně odráží světlo. Tahle je z viskózy a zase jsem to koupila v Ulla Popken. Já jsem se právě v obchodě rozhodovala, jestli koupím tričko s tímto výrazným zdobným prvkem a tím pádem, nebo halenku, tak to není ani tričko, spíš je to halenka, ke kterému se nebudou hodit žádné šperky, a nebo prostě si vezmu tuhle halenku, která mi dobře sedí. Nakonec jsem se rozhodla, že si radši vezmu tuhle halenku a prostě oželím jakékoliv ozdoby, bez toho se dá úplně v pohodě žít. Hlavně, že se to hodí jak do divadla, tak opravdu na pohřeb. Nejsem moc příznivec z toho, když se na pohřby a do divadla a na různé další formální záležitosti chodí oblečeno jako ve všední den. Raději mám něco, co je prostě proto vhodnější, i když to není poslední modní výstřelek.
Předsíní věšák už visí. Tadyhle rybička, tadyhle věšák. A pod zrcadlem už jsou tyhle malé krabičky, pořadače s věšákama vespod. Ale nemá to moc velkou nosnost, takže se tam budou dávat jenom nějaké opravdu lehčí věci. Já jsem si tam zatím dala takhle parfémy a uvidím, jestli se mi to osvědčí je tam nechávat. Když je takhle maličký, tak ano, ale tady to jsou malá balení, ale když je to větší, tak už přece jenom to zabírá docela dost místa. A opravdu jsou to takové úplně maličkaté poličky. Oběd mám taky hotový, udělala jsem zapečené těstoviny, mám tady ještě nachystané kvasnice, párečky, protože budu dělat ještě růžičkovou kapustu, mám tady kmín, protože jsem slila brambory, ještě budu dělat růžičkovou kapustu a brambory už mám taky uvařené, udělala jsem smaženou cibulku a to budeme mít buď to k večeři nebo zítra a já tím pádem budu mít i navařeno do práce, takže budu mít pár dnů vystaráno. Tak a po týdnu jsem tu zas s vlogem, který nebere konce a nejsem schopná ho dotočit. Jsem tu v pracovně u netřesku, který jste u mě viděli na podzim. Já jsem ho tady nechala, podívejte se, i s tím ptáčkem a on krásně přežil. Je to úplně skvělý. Já jsem původně myslela, že to nevydrží ta rostlinka, ale je teda perfektní, takže super, to jsem úplně strašně moc ráda. Tak a tadyhle je prací koutek, který víceméně už je ve finále. Nevím, jestli se nám podaří nějakým způsobem pořešit tamhle ty čouhající trubky, které mě teda hrozně dráždí, ale nedá se nic dělat, prostě tak to je, jsou tam trubky. Tadyhle jsem všechno přesypala do dos, mám tady košíčky, mám tady ty prací kapsle, prací prášek a nakonec, protože jsem nemohla najít nějaké šikovnější nádoby, to je věc, kterou bych časem chtěla vyměnit, až na nějakou šikovnou natrefím, ale bohužel jsem žádnou šikovnější zatím nenašla, tak jsem použila tyhle láhve, tadyhle mám škrob, tadyhle mám tekutý prací prostředek a tady jsem si dala dozadu, není to slivovice, ale je to destilovaná voda. Takže tadyhle mám aviváž běžnou, tady jsem si dala košíček s ručníkama, který dávám na WC, takže teďka momentálně je to ve fázi, že jsem s tím spokojená a opravdu jsou to už jenom takové detaily. Tady mám škrobenku na dolití, tady mám prací prášek, který jsem kupovala v DMku. Tadyhle, samozřejmě, že tady ještě přijdou nějaké buď to háčky, políčky nebo obrázky, to ještě nevím. No a tady jsme vdali vlastně košíčky. Líbí se mi to, jak jsou vlastně ty košíčky takhle na tom botníku. Takže tady mi kvetou hvězdníky, ty mi dělají radost. Tady mám další poupátko. A tady mám další. Ale musím teda říct, že mojí dceři, která se o ty kytky prakticky vůbec nestará, kvetou daleko líp, takže tak. Ale jsou hezký a dělají mi radost.